20 km od Kojádeli. Já tam stáčka na parkovišti, jezírka, na jehož hladině se odráží zasněžená skála. Je to na minci nebo? Mentora, zvedám tu nejvyšší výš. Jasně. Tady, ne? Tady. Ano, aha, tak to je zajímavý. A Galdhöppingen a... Určitě jdeme. Galdhöppingen a vlevo je Glittertind, že? Tak tam určitě jdeme. A vy poznáte podle tvaru? Tady určitě ne, protože asi ne. No, tak no, to je jasný, to je nad tím. On tam není, když jsme se přece dívali, že v té mapě není. No, tam není, jasně, že to je tady, tak. Hele, ale Glittertind, ty...